Dobré ráno, já vás zdravím u dalšího vlogu a v tomhle vlogu jsem se rozhodla, že vám chci ukázat během dne všechny nebo co nejvíc nějakých tipů, triků a vychytávek, který jsem v poslední době objevila, nebo už to třeba i díl, že jsem je objevila, ale s váma jsem je nezdílela. A dneska jsem si řekla, že prostě ne, že už nebudu čekat, že nebudu čekat na video, kdy s vámi budu sdílet třeba jenom věci o úklidu, nebo věci o nějakých stravovacích doplňcích, a nebo nábytek a tak dále, protože jsem to chtěla jakoby rozdělit. Ale než se k tomu dostanu, tak to bude trvat zase hrozně dlouho. Takže jsem si řekla, že udělám video ze dne a postupně během toho dne tak vám ukážu ty vychytávky podle toho, co právě dělám. No a první bude snídaně a tam právě budou ty doplňky stravy, pak mám balíček, který se vám chci otevřít. Mám tam taky přes nějaký nábytek, který jsem zjistila, že je za super cenu, takže to už jsme ho objednali a máme ho na v pracovně. No a budou tam další věci, takže určitě dokoukejte video až do konce, protože by to mělo být opravdu plný nějakých vychytávek. A chtěla jsem vám ještě říct, že samozřejmě, jak vidíte, no vlastně možná nevidíte, tak mám neviditelný rovnátka a chystám video právě o rovnátkách nebo o prodloužení vlasů a tak dále, protože je dost slečen a i docela dost mužů, kteří mi píšou na Instagram třeba, jaké tvoje zkušenosti s těma rovnátkama, šla bys do toho, kolik to stálo, bolí to, jaký je ten proces a dost vás si myslelo, že ty rovnátka už nemám. Pak jsem měla třeba prodloužený vlasy, byla jsem na permanentním make-upu pusy, obočí a tak dále. Takže tady ty zkrášlovací procedury taky. Ale mám červený, neřízla jsem se, ale lakovala jsem si nehty před chvílí. Takže to jsem chtěla shrnout taky do jednoho videa. Ale dneska ty vychytávky. Jinak tady máme balíček, který spolu po snídani asi otevřeme, ale teď jdeme právě na to snídani dolů. No a po snídani se skočím ještě nahoru upravit, jo, protože takhle nechci začínat úplně den, ale chtěla jsem, aby to bylo autentické, takže já jsem vstala, osprchovala jsem se, oblékla jsem se, šla jsem už se psem a teď je čas na snídani. Takže čím začínám den? Můj den vždycky začíná doplňkama stravy, protože je to to první, co potřebuji dát do svého těla. Jako první beru ráno mladý ječmen a mám ho od kamarádky. Kamarádky máma tak distribuje. Tady to je od, ani nevím od koho, jak se to jmenuje, ale je to nějaká společnost typu GB International. Jako typu letadlo, ale mají dobrý produkty a je to za dobrou cenu a musím říct, že mi to hodně pomohlo a moje kamarádka mi to doporučila, že jí to pomohlo na srovnání menstruace, aby jí taky bolelo méně bříško a na tu pravidelnost a hrozně jí potom narostly vlasy, ale jakože fakt, že já jsem jí říkala, jako co bereš a máš hodně hustý vlasy, dřív mi jako řečí. A říkala, že nic jiného než ten ječmen nebere, takže je to dost možný, to bylo tím. A musím říct, že od té doby, co ho beru, tak samozřejmě dělám víc věcí pro to, aby mi rostly vlasy po tom prodloužení. Ale přijde mi, že opravdu to má na to velký vliv. Ale na co to má vliv u mě a na co je to doporučovaný právě ten ječmen, tak to je na to, abyste si trošku srovnali zažívání, vylučování hlavně teda, a různou tu peristaltiku těch střev a to bříško celkově, protože já jako hodně trpím na to, že mám nafouklý bříško. Teď jako to teda, když ho fakt jako vyfouknu, tak ho mám nafouklý, protože je to spíš takové jako, teď tady to spodní bříško je prej stresový bříško a teď mám trošku jako stres, takže to chápu, ale celkově takový ten pocit toho, že jste nafouklí, že vám těžko a že prostě si třeba, nevím, pár dní nedojdete nikam na záchod, tak tohle to u mě absolutně vymizelo, takže dostavila se nějaká pravidelnost. Necítím se těžce, necítím se nafouklá a je to opravdu super, takže tohle to prostě beru jako první věc ráno, s tím, že ono to nejde jenom tak rozmíchat jako ve vodě, takže já jsem si na to pořídila, nebo to jsem vlastně dostala od Alessandra, je to miska a takováhle metlička, která je na maču, na ten zelený čaj, který přijde v prášku, mačatý, ale na ten ječmen je to výborný, protože mně se to krásně právě tady tím rozpustí v té vodě. Když to jen tak zamíchá, tak tam zůstanou kousky, takže buď do mixéru asi, anebo
právě nějakou takovouhle metličku nebo takovou tu metličku, co se třeba používá jako napěňovač na kávu. Druhou věc, kterou beru, a už to beru asi rok, a bere to i Dantík, nebo dáváme to Dantíkovi, protože tam snad není žádný omezení pro děti. Asi samozřejmě jako, řekla bych, od 3 let začít. Nejdřív ale bere to i Alessandra a hrozně nám to pomohlo na imunitu, ale opravdu strašně, strašně moc. Jsou to tady ty zázrační pytlíčky Sunrise a bereme ještě na spaní, to vám ukážu potom večer. A tady v tom je vlastně komplex nějakých vitaminů, jsou to výtažky z borůvek a různých bobulí z Jižní Ameriky. Vyrábí se to v Norsku, myslím, teď nechci kecat, ale myslím si, že to vyrábí v Norsku nebo ve Švédsku. Takže je to produkce už evropská. A tady ten jeden pytlíček si ráno dám do vody. Dantík tomu říká džusík, protože ono to opravdu pro těch brusinkách chutná. Samozřejmě je tam nějaký jako sladidlo, nebo to je nějaký doslazovaný, protože já nevím, jestli jste někdy měli třeba acai berry, tak ty jsou hodně, hodně, hodně kyselý, takže to musí být něčím doslazený. Ale je to opravdu super. Dantík, když nastoupil do školky, tak to u něj začalo takový ty nemoci školkový a teď nám říkal i, ne paní učitelka, ale manžel paní ředitelky, který tam vlastně taky je, třeba vozí ty děti na plavání a tak, tak říkal, že říkal, to je neskutečný, Dante je jediný dítě, který je furt ve školce a není skoro nikdy nemocný. Je fakt, že Dante za tu dobu měl jednou zápal plic, což opravdu jako neovlivníte, to někde chytne a na to ani vitamíny jako nepomůžou, ale když je takovýto chřipkový období nebo na jaře je hodně velká změna teplot, tak si myslím, že mu to opravdu hodně pomáhá a třeba kašle chvilku smrká, ale je to prostě na 2-3 dny a to samý je vlastně u nás, když máme nějaký tady ten kašel rýmu, tak je to prostě na 2-3 dny a v tu dobu my to posílíme a můžete si dít vlastně 2 ty pytlíčky za den a tím se to snažíme jako srazit, samozřejmě potom teplý oblečení, čaje a tady a tady. Ale opravdu ten rozdíl tam je a hlavně mě to teda pomohlo, protože jsem začala brát ještě před tím mladým ječmenem, tak mě to pomohlo hodně srovnat menstruaci. Měla jsem ji hodně bolestivou, nevím proč, ale nikdy jsem s tím problém neměla. A poslední nebo 2 roky zpátky, tak vlastně mi to začalo dělat to, že pár dní předtím, než se dostávala menstruace, tak se mi bylo opravdu špatně, bylo mi navomdlení, mohla jsem akorát ležet, všechno mě bolelo a nebylo to ani pravidelné. A tohle, co jsem začala brát vlastně a řekl mi to vlastně výživový poradce, od kterého toho mám tady ty vitamíny, tak že tady to mi jako může pomoct. Samozřejmě je tam nějaký level stresu a tak a tedy a tedy. Ale od té doby, co to beru, tak můžu normálně fungovat. Jako je mi třeba špatně, jedno odpoledne dobrý, ale není to prostě třeba 3 nebo 4 dny v kuse. Takže za to jsem strašně, strašně ráda. No a co mám jako snídaní, tak to vám hned ukážu. Takhle, když tu snídaní dělám já, tak není rozhodně tak hezká ani dobrá, ale když ji dělá Alessandro, tak je úplně super. A tohle je vlastně naše běžná snídaní, což jsou vločky a na tom je kupa semínek a ovoce. A já jsem měla hodně, hodně chuť pořád na sladký a tohle teda ráno, když si dám, tak mě to zasytí a opravdu mě to zaplácne a nemám chuť na sladký. No a co já si do toho ještě přidávám, ale jsem do toho teda nesnáší. Ale já to miluju. A jsou to kakaový boby. A ty kakaový boby, to je vlastně taková jakože náhrada za čokoládu, protože jsou opravdu pražený kakaový boby. Jsou trošku hořký a ne úplně každému sednou. Ale já je mám ráda a opravdu si myslím, že to je to, co mi vlastně jako vymaže. Teď nevím, jak to říct, ale opravdu jako vymaže tu chuť na sladký. Když si je dám, tak nemám chuť na sladký. Když si je nedám, tak možná bych si ještě po té snídaní něco jako zobla. Ale tohle se vlastně, ono se říká, že když máte chuť na čokoládu nebo na sladký, takže vám chybí nějaký vitamíny, takže tohle to mi to krásně nahradí. A oni jsou takový jako hezky křupavý, jak říkám, jsou takový jako i kyselý trošku, i trpký, ale když to dáte do té kaše a pak si to, nebo do těch vloček, který vlastně přes noc necháme namočit, dáme tam na to už to ovoce, necháme to namočit, dáme to většinou do lednice, tak v tom, když to smíchá s tím ovocem, tak si myslím, že to není vůbec žádný problém. A ještě, já se omlouvám, ale no vlastně to vám ukážu večer, u večeře.
kterou teďko si vlastně dělám jinou. Chtěla jsem vám ukázat jedno sladidlo, který teďko používám hodně, ale to si nechám na večer. No a teď jdeme do mojí koupelny horní. A já se jdu trošku upravit a chci vám ukázat další tipy na nějakou kosmetiku a co teďko dělám momentálně. Proto, aby mi rostly vlasy a abych neměla celou zatím. Takže jako první, protože se teďko stejně musím nějak tak připravit, upravit, tak je to kosmetika... Forlet. Je to kosmetika Forlet a je to hlavně tady to sérum, který je úžasný. Je to jako voda, nebo je to jako takový pocit, jako kdybyste měli třeba micelární vodu a měli byste to dát na obličej. A není to vůbec nějak lepivý, nemáte pocit, že toho máte na obličej hodně. Je to takový hrozně, já nevím, jak se to říct v češtině, refresh, ale je takový jako oživující, nebo prostě takový, no, prostě refresh, já si na to slovo vzpomenu. Takže tohle je určitě super, tohle miluju. Druhou věc, kterou si jdu dát na obličej, tak v minulém videu jste určitě viděli, jak jsem si brala vzorečky těch opalovacích krémů a nakonec jsme vybrali tady ten, který sedí mojí pleti nejvíc, je to úplně jiný, než jsem měla ten vzoreček. Ten jediný vzoreček jsem si nevzala vlastně a rozhodovala jsem se, který, ale potom mi vlastně vybrali tenhle, protože jsem se rozhodovala a jak vidíte, tak už jsem ho zkusila, protože takhle opatlaný, to je jediná věc, která mi trošku vadí, takže je potřeba vlastně mít to v tady té pozici, protože je to hodně, hodně tekutý a jak vidíte, tak je to trošku zabarvený, je to SPF 50, ale krásně se to přizpůsobí mojí pleti, není to moc světlý a já si to prostě takhle ráno dám k tomu séru a rozmažu si to po celém obličeji a hlavně i na krk a krásně to sjednotí mojí pleť. Ono to asi teďko nebude vidět, protože mám přední kameru, abych vás viděla, abych sebe viděla a myslím si, že ta kvalita toho videa není úplně 100%, ale tady se prostě zatím s tím nedá nic víc dělat. Objednala jsem si nový zrcadlo, na který si chci dát potom nějaký světlo, takže to bude určitě lepší. Ale teď se nedá jinak svítit. Takže tohle je vlastně tady ta péče a teď se dostaneme k make-upu, kde vám chci ukázat tři věci. Jedna věc je, teď si to nebudu dávat, protože jsem celý den doma a nechci si dávat make-up, ale je to vlastně tady ten jakoby BB cream, CC cream, nevím co to je, od Giorgio Armani, který nestojí tolik jako ty jejich make-upy, ale mám pocit, že z celý těch jako řady těch make-upů je tohle fakt nejlepší. Krásně se to přizpůsobí pleti, nemáte pocit takového toho jakože mastního nebo já nevím, takového toho jako těžkého make-upu. A i když tady to je prostě třeba tmavší než moje pleť, tak se to fakt krásně přizpůsobí a v létě hlavně vypadáte, jako když jste opálený. Je to úplně super. A další dvě věci. Tak jedna je moje vychytávka. Teda. Tohle je vlastně barva na obočí od Essence. Já jsem se nechala vytetovat obočí, ale už to jsou 3 roky zpátky, takže něco tam furt je, furt mi to drží nějaký tvar, ale to moje obočí je hodně světlý a už to prostě vybledlo, to tetování. Takže potřeba i tak, občas předtím jsem měla potřebu si opravdu dát trošku té barvy na obočí. Co je moje vychytávka? Že nejdřív jsem si koupila vlastně od Benefitu, který jsou úžasný na obočí, nebo mají úžasný produkty na obočí. Tak jsem si od nich koupila vlastně tu barvu, tu jsem dodělala, ale ta barva stojí asi, nebo ta časenka na to obočí stojí asi 600 korun. Nicméně mají skvělej tady ten kartáček, ten aplikační. A já jsem se rozhodla, že si koupím tady tu, zkusím prostě asi za 60 korun tady tu časenku na obočí, která je úplně skvělá. Myslím si, že jsem jako moc nepoznala rozdíl mezi tady tou od Essence a od toho Benefitu. Ale ten jejich kartáček je hrozně silný, takže když byla takhle silný, takže když jsem si chtěla dělat obočí, jsem prostě měla takový pruh hrozný, takže strašný. Ale napadlo mě vzít si vlastně tady ten aplikátor z toho Benefitu, který mi seděl, a dal to dovnitř. No a světe divce, ono to i docela, jo, ne docela, ale fakt to sedí, takže to krásně zavřu. Takže tohle je můj takový jako hack, jak mít něco super kvalitního, ale doplňovat si to za menší cenu.
A poslední věc, co s váma chci sdílet, tak je řasenka. Já jsem zkusila i drahý řasenky, měla jsem i řasenku za 1000 korun. Měla jsem řasenku, která stojí 400 korun, miniatura, Better Than Sex, výborná řasenka. A neřekla bych, že je teda lepší než sex, ale je to řasenka, která je opravdu v topu. Ale pak jsem koukala na nějaký influencerky, co doporučovali, a doporučovali právě tady tu řasenku od Maybelline, která teda jsem byla překvapená, že když jdete do drogerie, tak ty řasenky nejsou úplně nejlevnější, že stojí třeba 400 i 500 korun. Nicméně tady ta od Maybelline, když je v akci, tak stojí asi 200 korun. A po světě byla minulý rok vyprodaná, protože jak to všichni jeli, prostě doporučovali a byli s tím spokojení, tak se to hrozně vyprodalo. Ale u nás to nebylo tak známý, protože k nám prostě ty trendy dojdou až za rok nebo za dva, takže už v tu dobu jsem si ji koupila a musím říct, že to je opravdu nejlepší řasenka, kterou jsem kdy měla. Nevím, jestli tady vidíte, ale jmenuje se Falsies Surreal Maybelline New York. A opravdu dělá krásný objem, krásně vám vlastně separuje ty řasy a prodlouží je. Takže má to všechno v jednom, protože jsou řasenky na prodloužení, na hustotu, bla, bla, bla. Tady ta je skvělá, mám pocit, že i když s ní vlastně pracuji, tak se mi s ní opravdu jako dobře pracuje, krásně natočí ty řasy. A co já vlastně dělám, že si vždycky udělám ty řasy jakoby od samozřejmě těch kořínků a potom, až když už je mám takový jako trošku zaschlejší, tak si ještě dodělám takový ty konečky a to mi je hodně, hodně prodlouží. Ale tady tu řasenku fakt miluju, můžu jí doporučit a prostě v akci za 200. No a já jsem právě zjistila, že tady v naší pracovně je opravdu krásný počasí, je tady krásný světlo, protože venku to svítí úplně nádherně. A tady je další věc, kterou vám chci ukázat. A ty věci na tu celotídu a na růst vlasů si nechám na večer, protože to je ta doba, kdy právě je používám. Takže z koupelny se přesouváme tady do pracovny a tady tu místnost se vám asi nikdy neukázala, ale jak vidíte, tak tady máme stůl, máme tady super velký monitor. Ale co mám chtěla ukázat, tak je právě tady ten stůl, protože je to polohovací stůl, který může jít nahoru, může jít dolů, můžete si to nastavit na stání a na sezení, nějakou pozici a potom už jenom automaticky na to kliknete a ono se to přenastaví. A tady ten stůl stál 5600, myslím, a kupovali jsme ho na e-shopu Kaufland, což mě opravdu překvapilo, že Kaufland má e-shop. Ale má tam spoustu věcí, koupili jsme, myslím, že i další věci, teď si nepamatuju co, ale tady ten stůl jsme nám koupili kvůli té ceně, protože jsem zjistila, že třeba jenom ty nohy stojí někde 5000, nebo ta deska. Jediné, co mě překvapilo a ne úplně příjemně potěšilo, že ta deska vlastně není celá, ale když to dorazilo, tak je to vlastně ve dvou kusech, takže tady máte spáru. Ale zase byla jsem neměla úplně potěšená, ale potom jsem zjistila, že mi to vlastně je úplně jedno, protože na tom nedělám nic, kde bych potřebovala celou tu plochu. Mám tady prostě počítač, mám tady monitor a vůbec mi to nějak nepřekáží. A co se líbí Alessandrovi, takže tady to má vlastně takovejhle držáček napití. A co se líbí zase mně, takže na dole, já nevím, jestli to vidět teďko, jo, tady to má ještě takovejhle háček, třeba kdyby to byla pracovna nebo pro nějaký dítě, co má tašku nebo tak, tak se můžete něco zaháknout. A má to taky hezky, to nevím, jestli vidět, jo, tady. Tady to má vlastně hezky udělaný takový úchytky na ten kabel, který vede k tomu poháněcímu motoru na to zvedání, ale je to hezky udělaný tím způsobem, že to vlastně nikde nevisí. No a jelikož než začnu pracovat, tak mám ještě chvilku času, tak vám chci ukázat ten balíček a otevřít ho společně s váma. Takže nakonec to byly balíčky dva, na ten jeden jsem zapomněla, ale hodila jsem to do jedné krabice, protože ta deka byla opravdu obtížná z toho balíčku vydolovat, takže jsem tu krabici musela roztrhat, nebylo by to hezký ani na video, abych ji vyndavala, ale tohle je moje, asi jedna z nejoblíbenějších věcí, kterou máme doma, nejenom moje, Daňtíková, mýho manžela, prostě naší celé rodiny a teď mám novou a mám to jako náhradu za tady tu starou, kterou teda je to, ještě jednou to řeknu, je to hřejivá deka, je to elektrická deka. A mám ji jako náhradu za tady tu, kterou teda používáme pořád jako normální deku, protože je hrozně příjemná. Je to takový ten mikropliš asi, hrozně příjemná, ale už bohužel není poháněná tím elektrickým
výkonem a už nehřeje, a to kvůli mýmu zavinění, protože jsem si ji nechávala v sedačce, vlastně rozkládací. No a vždycky, když jsem ji tam jako dala, tak jsem zavřela, že jo, otevřela, vzala jsem si ji, když jsem ji potřebovala. No a jednoho krásného dne jsem ji chtěla právě uklidit, takže jsem to hodila do té sedačky, zavřela jsem ji, ale ta sedačka nešla zavřít. A já jsem si říkala, no tak je to tam asi jako nacpaný, tak jsem trošku ještě jako přitlačila a najednou jsem slyšela takový jako křup. No a problém byl ten, že já jsem to měla samozřejmě pořád v tom ten kabel, který jsem tam jakoby hodila, a je k tomu, jak vidíte tady, tak je tam prostě takový ovládání, kterým ovládáte právě zapnout, vypnout tu teplotu a jak dlouho to bude běžet. No a bohužel tady ta část zůstala zrovna mezi tím rozebíráním vzadu. Takže já ještě, jak jsem na to přitlačila, tak to prostě křuplo, ten displej se prostě jako zničil, byl pokřupaný, roztekla se tam ta LED barva nebo cokoliv. Ale musím říct, že to další 3 měsíce fungovalo, takže jsem to zapnula, neviděla jsem tam ani jakou mám teplotu nastavenou, ani jaký čas tam mám nastavený, ale vždycky jsem prostě to zapla a dělala jsem pip, pip, pip a prostě to fungovalo. Takže výborný, dávám tomu hodně kreditu za to, že i další 3 měsíce to pořád fungovalo, ale teď už to prostě nefungovalo, takže jsem si objednala samozřejmě novou a tohle je, myslím, že ta největší verze, nebo ta střední, nevím, jestli to je ta sama, ale vypadá to, že to je ta samá verze tady té deky. Ale mají, myslím, že 2 nebo 3 různé velikosti. Milují i náš pes Ari, který tady možná ho vidíte za chvilku procházet, protože to hřejví a on miluje teplo a furt se do nějakých dek a peřin schovává. Takže tohle je super a musím to doporučit opravdu všem, doporučila jsem to hodně lidem z mýho okolí a nejdřív si říkali, no jako jestli to není takový jako zbytečný výdaj, a pak mi všichni řekli, že to je ta nejlepší věc, kterou si za poslední dobu pořídili, a nakazila jsem tím fakt hodně lidí, takže doufám, že nakazím i vás, protože je to fakt super, jako uvidíte ten rozdíl, a moje kamarádka si třeba pořídila naven, když budou jakoby v létě je teplo, ale tak ty večery jsou takový jako chladnější, takže říkala, že si má v plánu na sebe jako hodit, až bude ten večer, takže zůstane venku pořád třeba na balkoně nebo na zahrádce s tím vínečkem a bude mít na sebe tu hřevou deku a bude jí úplně krásně, což určitě je super, ale co to má jako vychytávku a proč to hlavně doporučuji, že když jste nemocný, je vám špatně, třeba bolí vás břicho, nebo máte rýmu, máte kašel, tak tohle to vás dokáže vyléčit a mýho manžela to asi 2x vyléčilo z nějaký zimnice. Opravdu mu byla zima, hodila jsem na něj 3 deky, 2 peřiny, nic nepomáhalo, takže jsem mu dala tady tu deku a prostě do půl hodiny usnul a bylo mu dobře. Takže je to i takový jako léčivý zázrak. Takže tohle to je deka, mluvila jsem o ní hodně, ale miluju ji. Miluju ji a pořád platí na True Life můj slevový kód Michaela 15. 15% sleva na všechno, co tam uvidíte, i když to bude ve slevě, takže to určitě využijte. A je to taky ne úplně dlouho, co tady ty deky právě byly v Albertu, že jste mohli na ně nazbírat body. Nevím, jestli taková akce zase bude, ale pokud nechcete čekat, jestli někdy bude, třeba bude za rok nebo za 2, tak se podívejte na ten e-shop, mají tam další spoustu věcí, dělala jsem recenzi i na chůvičku. Máme vlastně doma elektrický kartářky True Life, který používáme už kolik? 3 roky podle mě. Za tu dobu jsem je nabíjela, nebo ten můj jsem nabíjela asi 3x, že pecka. Za mě opravdu cokoliv si tam pořídíte, nebo cokoliv jsem si tam pořídila, tak to bylo kvalitní a bylo to opravdu, opravdu super. A všichni, co si tam něco pořídili, třeba i na základě toho mýho kódu, tak se mi opravdu nestalo to, že by mi někdo napsal, jako hele, co jsi to doporučila, nefunguje mi to, naopak. Všichni mi píšou, že to je super, díky tobě jsem přišla právě na True Life. Takže se z toho těším. No a další značku, kterou jsem objevila docela nedávno a někteří moji sledující už ji znali, ale já ne, tak to byla značka Lauben, od který mám momentálně vysavač a ano, budu dělat porovnání vysavače od Laubenu a Dysona. Ještě jsem se k tomu nedostala, ale k čemu jsem se dostala, a to je věc, která nám doma chyběla, tak to je elektrická konev. A tady ta elektrická konev, no to jsem se opravdu těšila, protože momentálně, když si děláme čaj, a byla zima a čaj jsme si dělali docela často, tak jsme si to prostě dávali pěkně postaru do hrnce, na plotínku
Uvařili jsme si vodu a zalili jsme to, ale občas jsem se nevyhnula nějakým takovým jako nehodám, že se mi to trošku vylilo z toho hrničku a tak. Takže jsme si řekli, že je opravdu čas si pořídit nějakou tady tu varnou konvici a já jsem si brala tady tu vodlaubenu a teď ji s váma rozbalím. Tu deku nemusím asi rozbalovat, to je prostě deka, ale tohle z toho, na to se těším, protože chci vidět, jak to bude vypadat naživo. A řekla bych, že to je jedna z asi z nejstylovějších konvic, která na trhu je, protože jsem nenašla jako, nenašla jsem hezčí, nebo nějakou trošku jako designovku, ale zase, nebo tak našla jsem asi nějaký designovky, ale ty stály třeba 3000 a za varnou konvici dá 3000. A tady ta, jestli stojí, teď nechci plácat, kolik stojí, radši nebudu říkat cenu, podívejte se na ten e-shop a tam taky platí vlastně můj slevovej kód. A proto jsem si tom taky žel pořídila. Takže mají bílou nebo černou a já jsem šla do černý. A ona není úplně černá asi, ale je taková šedá. Což je ještě mnohem lepší. Nebo možná jsem si vzala šedou, že má ještě šedou, černou. Podívám se na to. Ale tady ta šedá se nám hodně, hodně hodí ke všemu, co máme v kuchni. Takže mám radost, že to není černý. A je takováhle. Krásná, moc se mi líbí, je matná a co je super a co myslím, že tam i psali, že by na ní neměly být vidět otisky a je to takový jako skoro pogumovaný a co ještě víc oceňuju, že to vevnitř a potom ukážu nějaký to, tak to nemá spirálu, nemá to spirálu, je to prostě nerezový celý, takže bude trošku asi jednodušší na to, abych z toho sundavala nějaký nános vodního kamene. Má takový balíčko a krásnou tohle rukojeť. A na té rukojeti vlastně, ne, tady to je jen přidělaný, ale vidíte tady klasicky, jako kolik tam máte vody a tady tím to zapínáte. No bomba, pecka, půjdu to hned zkusit, budu si udělat asi čaj. A je to klasicky takhle na to. Dobrý. Tak tohle je konvice, na kterou jsem se těšila opravdu hodně dlouho a už ji mám. A my teďko půjdeme zkusit a jelikož jsem tady v obejváku a vidím tady ještě něco, co vám chci doporučit, tak si půjdeme udělat čaj a já potom hned vám ukážu tady tu vychytávku. Jsou to hračky pro děti. Takže čajík v nové konvici máme hotový. A teď půjdeme na ty hračky, protože tohle je něco, co můj manžel objevil a jsem mu za to neskutečně vděčná a opravdu má obdiv. Tak tohle je momentální situace po včerejším večeru, kdy jste Daník hrál. Nebyli jsme schopni bez návodu sestavit tady tu dráhu, takže to musí počkat. Ale tohle je něco, s čím si hraje Daník poslední 3 týdny v kuse. První den se s tím hrál 3 hodiny v kuse a od té doby tomu dá tak půl hodinku až hodinku. No a protože náš syn hrozně rád hraje Minecraft, nějak ho to chytlo, kouká i na nějaký videa, samozřejmě nechceme, aby byl moc na televizi, nebo aby koukal moc na televizi, aby hrál nějaký hry. Ten Minecraft musím říct, že je hodně takový kreativní a to se mi třeba líbí, že když on vlastně vidí na YouTube Kids nějaký video o Minecraftu, jak tam něco složili nebo postavili, tak on vlastně jde potom a postaví to samý, což musí zapojit hodně musí zapojit vlastní logiku a přemýšlení a podle jedné dětské psycholožky, kde byla Alessandra na semináři, tak říkala, že to je jedna z nejlepších věcí jako pro děti, nebo ne z nejlepších, ale z těch her nebo z té elektroniky, co si z toho vlastně můžou vzít, tak je ten Minecraft opravdu super. No a jelikož nechceme právě, aby byl moc na televizi, tak mu manžel objednal a našel takovýhle Minecraft kostičky, ze kterých můžete přesně postavit to, co můžete postavit na vlastně v té videohře. A je tady toho spoustu, je tady i jakože láva, což ho hrozně baví, protože ho baví hra Země láva, že z toho dělá potom různý jako věci a stavby, domečky, jsou tady nějaký prostě, máte to nekonečně možností, opravdu co najdete v tom Minecraftu, tak to si můžete vlastně objednat jako tady ty kostičky. A
co je za super hack, takže Alessandro to vlastně našel v České republice a tady to stálo snad, 40 kostiček, 800, snad 20 kostiček nebo 10, bylo to hrozně, hrozně drahý. A pak to našel na AliExpressu a tam to stálo asi tak třetinu. Takže mu pořídil asi 40 kostiček, jediný co, tak nelechněte z toho, pořídíte jako 40, 50, 60 kostiček a ono toho moc jako není. Ale ty děti se s tím vlastně vyhrajou. A je to, dalo by se říct, vlastně takový jako Lego, my tomu říkáme Lego Minecraft, jo. A je to magnetický, takže ty kostičky se na sebe takhle hezky přicvaknou a on právě potom z toho staví baráček. Tady byl baráček pro Mickeyho, ale bohužel tady někde nějaký dynamit nebo nějaká bomba, takže tady je bomba, takže do toho hodil bombu a takhle to samozřejmě dopadlo. No už jsme to neuklízeli, protože vím, že zase přijde večer ze školky a bude se s tím hrát. Tak tady máme večer, já jsem celý den pracovala, ale večerní nějaký tipy vám chci určitě ukázat a chci s váma sdílet. A jedna z věcí byla večeře, kterou jsem hodně změnila. Doteď jsme měli slaný večeře, klasicky třeba nějaký maso, brambory nebo salát, ale poslední dobou jsem potom měla hodně vlastně chuť na sladký a říkala jsem si, tyjo, dám si, nedám si, pak se to skončilo u toho, že jsem si dala něco křupavého, nějaký jakože chipsy, ale zdravý, pak nějakou dobrodku sladkou a tak jsem si říkala, to musím změnit. No a vzpomněla jsem si na moji kamarádku, která je jednak fitness trenérka, výživová poradkyně a to mi vlastně říkala, že večer má většinou chuť na sladký a že dopoledne jí sladký nebo slaný přes den a večer si dá právě sladkou ovesnou kaši, která jí zaplácne, hezky se to rychle střeba a potom taky mi říkal vlastně můj výživový poradce, že na večer ovoce je super, protože se hodně rychle jakoby zpracuje i ty cukry z toho a teda. Takže naopak to, že nemáte jíst sladký na večer, tak tady se anuluje a musím říct, že to teďko držím poslední 3-4 dny a je to úžasný a opravdu potom nemám chuť na sladký, protože už si vlastně to sladký dám v rámci té večeře. Není tam teda žádný protein, takže pokud si počítáte nějaké kalorie, které já už tu noc jakoby vlastně neřeším, tak můžete tam doplnit třeba nějakým proteinovým práškem, nebo že si dáte k tomu právě proteinový shake, nebo co jsem taky dělala, co je vychytávka, dá se tam dát vajíčko do toho, což možná udělám dneska. A potom si na to dám oříšky, které vlastně mi zajistí tu zase tu slanou, křupavou chuť, což mě nějakým způsobem vlastně zaplácne. Takže jdeme na to a je to prostě klasická ovesná kaše, takže ty vločky dám do vody, uvařit, mlíko, povařit. To je taky možná vychytávka, kterou mě naučila vlastně moje máma, že ty vločky nebo jakoukoliv kaši, když to děláte s mlíkem, takže je úplná škoda a je to i zbytečný víceméně vařit to hned od začátku třeba v mlíku, takže to povařím ve vodě a potom tam až přidám mlíko a vlastně to vůbec nepoznáte, ten rozdíl a ušetříte na tom i docela dost peněz. Tak a teď přichází ta zábavná část a to jsou věci, které na to nasypeme. Takže já tam dávám slaný oříšky, nebo tam můžete dát třeba tady arašidový máslo, nebo nějakou z tady těch proteinů, do kterých není přidaný cukr, potom samozřejmě nějaký sladidla, nebo dentíkovi tam dávám džem, nebo medík, tam můžete dát. A moje oblíbená ingredience teďko v poslední době je javorový syrup, který miluju. A je to přírodní sladidlo a je fakt výborný. Dřív mi moc jako nechutnal, má takovou jako specifickou chuť, ale. Takže tady nasypeme oříšky, všechny, co mám. Pak si tam dám maliny. A ještě si tam přidám hrstku takhle těch semínek a dám tam i na to nějaký čerstvý ovoce. Tak, vzali to javorovým syrupem a jdu na to. Tak večeře byla výborná a už je na čase jít skoro spinkat. Ale já vám chci ukázat poslední věc,
A to jsou ty věci na tu anticeletidu, na ten růst vlasů. A rozloučit se potom s váma samozřejmě, ale tady ty věci, teda ten růst vlasů, na to se ještě počkejte. No a ještě, než se k tomu dostanu, tak vám chci ukázat něco, co mě teďko zachraňuje momentálně od nějakého akné a hodně mi to srovnává pleť, jak vidíte, tak teď jako na to trpím, ale to je prostě stres, málo pití, špatné jídlo, takže tomu se nevyhnete, ale už jsem si, myslím, že všechno srovnala, ale samozřejmě ono to jakoby doznívá. Tohle je krém od Aveny, který jsem vlastně si koupila na základě toho, že se mi dělala taková jako dermatitída kolem pusy. A byla jsem vlastně v lékárně a tam mají i nějaké oddělení jako dermokosmetiky. A tam mi právě doporučili tady ten krém, že nějaký sérum a nějaký tady ten krém. A musím říct, že od té doby, co to používám, tak to hojení je třeba tak jako 3x rychlejší mi přijde. A nemám takový jako červený fleky, který jsem teďko taky trošku jako měla. Takže tohle, pokud máte akné, pupínky, nějaký nesrovnalosti pleti nebo máte hodně citlivou pokožku, tak tohle z toho opravdu můžu jenom doporučit. Podívejte se na to ale v nějakém e-shopu, protože já jsem kupovala v Benu a bylo to strašně předražený na to, jaký jsou ceny vlastně na internetu, takže podívejte se na to na internetu. Ale teďko už jdeme na ty věci, takže anticeletidní program, který jsem dělala s Idermem a který vám ještě zhodnotím samozřejmě, tak co bylo super, tak byly tady ty takzvaný mokrý legíny na domácí použití. Ukazovala jsem vám je v nějakým předešlým videu a dáte si vlastně na půl hoďky. A musím říct, že samozřejmě má to nějaký vliv na celou týdu, ale co jsem potom měla, tak byla úplně sametová pokožka na těch nohou a bylo to úplně takový jako wow. To je super, že ty legíny jsou vlastně jaký mokrý, namočíte je do pytlíčku s roztokem, pak si to na sebe dáte, chvilku to trošku jako chladí, pak si na to zvyknete, ale za tu půl hodinku až 3/4 hodinku, co to na sobě máte mít, tak ono to uschne, takže potom si je sundáte a nejste volepený, nemusíte tam nic mazat, nic madlat a prostě jdete a krásně voníte, ale fakt ta pokožka byla úplně úžasná. Teď už mám za sebou tady ten anticelulitidní program, ale samozřejmě chci to ještě trošku dotáhnout, furt tam hraje velkou roli ta strava, ale pořídila jsem si jednu takovou věcičku, se kterou to chci vlastně dotáhnout a chci ještě jako pokračovat a myslím si, že na tom těle a na té celulitidě a na tom, jak jste vytvarovaní, se musí pracovat pořád, takže cvičím. Začala jsem cvičit pilates, mě hrozně začalo bavit. Upravila jsem si teda ten jídelníček konečně a používám právě tady tu věcičku. No je to tady ten AgeLock a je to od firmy, teď se nemůžu vzpomenout. Tak už vím, je to od Nuskinu a já a možná i vy, buď to používáte, anebo si o to myslíte, že to je letadlo. Já jsem měla vlastně ten samý názor do té doby, než jsem na tom svatebním dnu jednu vizážistku, která se jmenuje Lucie Uxová, výborná vizážistka a ona tam právě používala tady ty produkty, vůbec nikomu to nenutila, nenutila to ani mě, pardon, tady mi spadlo zrcadlo, už mám objednaný nový, těším se na ní. A vlastně já jsem viděla, jak tam s tím pracuje a říkala jsem si, ty jo, jako to je fakt super. A tak jsem se s ní, nebo nesešla, ona měla nějaký ten beauty večer, tam vlastně ukazovali ty produkty a já jsem si řekla, jo, to by bylo super. Tohle ta věc je jednak na uvolnění svalů, ale právě bojuje s tou celotýdou a trošku jakoby zpevňuje tu vaši pokožku. Takže teď jsem to začala používat a jsem z toho zatím nadšená. Je to vlastně taková věc, kterou můžete spojit i s telefonem a děláte si jako masáž a je to výborný prostě, no. Takže já se teď udělat masáž nohou a bříška, který prostě potřebuju nejvíc samozřejmě. A tím se s váma vlastně asi ještě nerozloučím, ještě vám ukážu jednu věc a potom si až půjdu udělat tu masáž. Poslední věc, kterou jsem s váma ještě chtěla sdílet, tak je tady to sérum od Laduty, nevím, jak se to čte, Laduty, já tomu říkám Laduty. Ale je to fakt výborný, koukala jsem na nějaké recenze věcí a různých doplňků právě pro růst vlasů, tak samozřejmě jsou v tom vitamíny, což jsem zjistila, že vlastně ty ranní vitamíny, co beru, a ještě jsem vám chtěla ukázat večerní, a to nějak hodně, co vám chci ukázat ještě, tak ty ranní vitamíny, co beru, tak tam vlastně jsou víceméně všechny ty vitamíny ještě víc. No, takže tady to mi úplně stačí, plus jsem to samozřejmě chtěla nějak podpořit, takže
Začala jsem se hodně starat o své vlasy, koukala jsem na videa, jak správně si mejt vlasy, jak se o ně starat, a používám právě tady to sérum. Musíte ho použít každý večer a výsledek začnu dostávat po nějakých, já nevím, třech až čtyřech měsících, říkali, a je to pravda, já to používám od Vánoc. A právě jsem čekala na to, abych vám o tom něco jako řekla nebo ne, jinak to není spolupráce, jo. Tak jsem čekala a teď musím říct, že mi ty vlasy začaly růst jako blázen. Takže ráno mladý ječmen, správná péče o vlasy, nežehlit tolik, a večer tady to sérum, který potom si takhle vlastně vmasíruju do té pokožky. A jako takhle mi vlasy ještě nikde nedorostly. Jak vidíte, tak třeba tady ty konce, které nejsou tak plný, protože jsem měla prostříhaný a mám je taky jako jemnější, tak to prostě trvalo jako dlouho, než to odrostlo, a teď to pomalu odrůstá, aby to prostříháváme. Ale je pravda, že na začátku, když jsem sundala vlasy, tak jsem ty svoje vlasy měla třeba někde pocať. A teď už mi narostl takovejhle kus. S tím, že jsme to samozřejmě byli takhle, ale my jsme to zastřihli, protože tam byly opravdu takový kocancoury. A nebylo to hezky, jsme to zastřihli. A tady ten kus prostě mi narostl od kdy to bylo? V prosinci. Takže začíná nějaký 4 měsíce, to už jako u mě, jako to vůbec nehrozilo. Takovýhle kus mi narostl možná za rok a půl a bylo to. A co jsem si ještě pořídila, a bylo to na doporučení právě různých videí na to, aby vám rostly vlasy, tak to je bambusový kartáč, který většinou byl docela drahý, ale já jsem ho našla v jednom obchodě asi za 180 korun, takže je potom dobrý to ještě vlastně dotáhnout, tu masáž, takhle, tím, že si budete rozčesávat vyloženě a jakoby masírovat tu pokožku té hlavy. No a úplně poslední věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, tak to jsou teda ty večerní vitamíny. No a to, jak vidíte, tak máme tady připravený hned vedle postele. Tady zrovna si suším můj hedvábný polštářek, který je taky skvělý na vlasy a proti akné, a už se mi tady asi víc věcí jako typy nevejdou. A tady to jsou vlastně ty samé vitamíny, jako jsou ty raní, tak tady to jsou jako ty samé značky, ale jsou trošku jiný. Jsou to omega mastní kyseliny, a díky tady tomu se vám bude fakt super spát, protože hodně lidí má problém se spaním. Všem, komu jsem to doporučila, tak to hodně pomohlo, mě taky. Já jsem se dřív právě budila v noci třeba, nevím, dvakrát, třikrát nebo pravidelně ve 3 hodiny ráno jsem se prostě zbudila. A když jsem byla u toho výživového poradce, tak mi vlastně řekl, že to je kvůli tomu, že to tělo vlastně potřebuje vitamíny. A proto se budí, pak jste žel vzhůru, pak se jdu třeba najíst a pak si dolehnout a jsem v pohodě. Ale je to díky tomu, že vy vlastně kdykoliv jíme, tak to není proto, že máme hlad, jakože potřebujeme jako to jídlo, ale potřebujeme vitamíny. Takže tady to právě je super na to, že si to dám, usnu a spím krásně až do rána. A je pravda, že některý lidi, třeba jako Alessandrův táta, tak ten si to dal a pak volal druhý den Alessandrovi a říká, to byly nějaký drogy, to jsi mi dal. Nebo to jako bylo, protože já normálně se budím a teď prostě jsem si to vzal koma do 6 do rána a byl jsem úplně fresh. Takže tohle je taková větička, kterou vlastně třeba si myslíte, ani že vám to úplně nepomáhá, ale potom si to jeden den zapomenete vzít a zjistíte, jak moc vám to pomáhá. Mějte se krásně, já se jdu masírovat a uvidíme se u dalšího videa. A nezapomeňte dvě věci. Platí slevový kódy, který máte dole pod videem. A druhá věc, budu dělat video na ty různý beauty věci, kterýma jsem prošla. A jestli máte nějaký dotazy ohledně rovnátek, prodloužení vlasů, tady toho anticelulitního programu, IPL, epilace, prostě čehokoliv, co by vás zajímalo, čím jsem prošla, tak mi dejte vědět, napište mi to sem do komentáře, já to potom projedu a určitě vám v tom videu na to odpovím. Mějte se krásně a pa pa!